Ahoj rybomaniaci, za mnou je jezero Medard a ti pravidelní diváci z vás ví, že v roce 23 jsem tady natáčel Quantum Pike Up. No a letos tady budu natáčet další Pike Up a víc už nám o tom poví Vojta Dohnal, jeden z organizátorů této úžasné akce, tohoto skvělého závodu. Vojto, vybrali jsme si skvělý den, vy tady na posedávání u jezera. Ahoj Davide, no určitě jako dneska minus 8 a sedíme si tady i v klídku, natáčíme si. To je super úplně. Sedíme si tady na krásných kempingových na krásných sedačkách. Vojto, no tak já si říkám, možná začněme, jak vzpomínáš na ten loňský závod? Loňský závod byl určitě vydazený jako ty předešlý ročníky, byl to vlastně třetí ročník. A loňský ročník byl trošku jiný v určitých věcech, protože jsem tam zkoušel nějaké určitý nové věci, jako je čipování času. A loni se třeba chytalo i míň ryb, než oproti tomu předešlému ročníku, ale to bohužel neovlivním jakožto organizátor. Ty říkáš, loni vlastně jsme měli třetí ročník, takže ano. Letos logicky nás čeká čtvrtý. Ano. A pověs mi třeba, vlastně takhle, začněme, kdy nás čeká? Čeká nás 16. května je vlastně prezentace, 17. května je první kolo závodu, 18. května je druhý kolo závodu a i ukončení. Takže zhruba v polovině května začíná čtvrtý ročník Pike Upu. Vzhledem k tomu, že vím, že jak jsem se vlastně loňskýho ročníku účastnil, tak tam byly moc pěkné ceny. Co vlastně účastníky nebo závodníky čeká letos? V letošním roce se mění jedna důležitá věc, a to, že není generální sponzor. Já jsem vlastně začínal Pike Up s firmou Quantum, takže to byl Quantum Pike Up, ale v loňském roce jsme ukončili společné fungování. Tímto bych jim chtěl určitě poděkovat, protože bez nich by to nešlo vůbec rozjet. A velký dík patří Luďkovi Bejčkovi, který mi tam s určitýma věcma pomáhal u té firmy opravdu hodně. A letos to teda bude bez generálního sponzora, ale za to o to víc bude firem celkově jakoby jako sponzoři. A letos se mají ty lidi určitě taky, ty závodníci se mají určitě na co těšit. První cena bude pro první tým, první cena bude vlastně dva kajaky plus ještě nějaký pruty a takovéhle věci. Takže opravdu cenově to nebude nějakým způsobem strádat ten závod. Ty bláho, tak jako to mě láká se přihlásit. Já bohužel nemůžu. Já bohužel nemůžu za kamerou. Vlastně letos budu mít ještě další povinnosti oproti loňsku. Vojto, možná si říkám, sice asi to z názvu vyplývá Pike Cup, přívlačovej, vláčkařský závod, pověz něco k pravidlům, nebo vlastně řekněme si vůbec něco o tom závodě, co se týče toho chytání. Tak ten závod je vlastně o tom, řeknu to zjednodušeně, za dva dny ty závodníci mají chytit čtyři štiky. Jsou dvoučlenný týmy a vlastně zní to hrozně jednoduše, ale mají chytit jenom čtyři štiky za dva dny, který vlastně vyfotí, posílají a můžou je přepisovat vlastně i ty štiky, jo? Že můžou navyšovat ty velikosti. Jasně. Takže prostě chytají se štiky? Chytají se jenom štika. Možná i okounu, nebo ne? Vlastně v loňském roce jsme se domluvili s jedním ze sponzorem, což jsou u Habakuka rybářské potřeby, tak jsme se domluvili, že uděláme speciální cenu za největšího okouna během závodu, protože tak se občas omylem i chytnou. A vlastně kdo chytne největšího okouna během závodu, tak získává poukázku na nákup v hodnotě 5000 korun. Což si myslím, že jaký super za jednoho okouna je super, určitě cena. No to rozhodně. Vojto, pověz mi, jaký vnímáš zájem ze strany závodníků, jak to se týče toho letošního ročníku, tak i předcházející? Tak letošní ročník byl obsazený během dvou dnů, což je super. Určitě ty týmy, jsou tam i náhradní týmy, ty týmy se jakoby prostřídají, počítám 5-6 týmů, že se prostřídá, náhradní týmy jsou, ale určitě, kdyby lidi chtěli, se můžou furt přihlašovat, někdy se stane, že i 10 týmů se prostřídá. Předešlej ročník byl obsazený poměrně jaký rychle, během týdne to bylo obsazený, vždycky někdo vypadne před tím závodem. Nezapomenu na první ročník, protože první ročník byl během 10 minut totálně obsazený. Z toho jsem byl hodně překvapený, ale to byl takový zkušební, takže jako za mě super. Jo, o ten závod je opravdu zájem, řekl bych, že každoročně větší a větší. Já měl dokonce za to, že snad letos to bylo ještě rychlejší než za dva dny, ne? Jsi říkal, to bylo za pár hodin v podstatě, nebo většina, víš? Ono to nebylo všechno, ale... No, ne úplně všechno, ale hodně se během prvních pár hodin toho bylo hodně, během prvních pár hodin, to je vždycky. Ono v letošním roce se mění i jedna věc, což taky bude ovlivňovat ten čas té registrace, protože v letošním čas,
V letošním roce se vlastně mění způsob pořadí startu do závodu, protože tady se startuje po jednom jakoby v minutovém intervalu a v letošním roce se to bude losovat přímo při prezentaci a bude se určovat to pořadí. Předtím bylo to pořadí určené z toho, jak se ty lidi vlastně přihlásili. Tak to bude taky jedna ze změn vlastně, co letos bude. Tak pověděl jsi nám něco o těch minulých závodech, bavili jsme se teďka o tom letošním, co nás vlastně čeká. Jaký vůbec máš všeobecně plány s Pike Cupem? Tak Pike Cup určitě chce, aby pokračoval dál, protože je důležitý říct, že Suez Group, vlastně to jsou majitelé jezera, ta společnost, a ty určitě mají taky zájem na tom, aby se tady pokračovalo, protože to je super akce, je to reklama pro jezero i vlastně celorepublikově. Pike Cup bude pokračovat, plus ještě k tomu přibyl teďka Pike Cup Junior, což bylo taky pravda. Super pro ty děcka. Zkusej si, že to není, opravdu se tady nechytá, to nejspíš. I ty děti si to opravdu museli hodně vychytat, snažili se, dali do toho opravdu maximum, takže potom připravujeme ještě nějaký další akce a uvidíme, co bude. Velký si zase budeme povídat příště, věk. A mně se líbí, že vidět, že opravdu o ten závod je takovýhle zájem, že prostě vlastně my jsme si psali, to bylo během pár hodin, byla většina z toho pryč. Jsou to pravidelní třeba jako závodníci? Ale určitě, tak zhruba 70% těch závodníků jsou furt samí a těch 30% přibývají jakoby noví závodníci, kteří si to chtějí zkusit. Určitě ten závod je postavený tak, aby si to mohl opravdu zkusit každý, protože když to řeknu jen tak zjednodušeně, tak člověkovi stačí jeden prut, jedna nástraha a dá se to odchytat. Jakoby. Je to hodně zjednodušeně. Ale chytá se ze břehu. Chytá se ze břehu, takže sem opravdu nemusíte mít k tomu loď, nemusíte k tomu mít různý vybavení a opravdu si to může zkusit každý. Je to myšlený hlavně opravdu pro každý, aby se to mohl opravdu každý zkusit. My jsme si říkali vlastně Pike Cup, samozřejmě, jak říkám už podle názvu, ty se nám to konec konců osvětlil, je to o Štěkách, za náma Medard, nádherná voda. Co si trošku pověděj taky něco o té vodě, vlastně co tady člověk, když přijede na ty závody, může čekat, jaká je tu zadebněnost. My jsme vlastně minulý rok zjistili, že jak si možná někdo myslí, věk, že prostě tady se tahá Štěka za Štěkou, tak to tak úplně není. Věk. Ale zarybněnost tady, těch Štěk je tady opravdu hodně. Akorát, že když to řeknu, tak ten předchozí ročník se tady nachytalo přes 100 Štěk za 2 dny. V těch to bylo, já nevím, 43 týmů, takže přes 100 Štěk se nachytalo. Co bylo i neoficiálně, takže opravdu hodně ryb. A v loňském ročníku se jich nachytalo asi 35-37, takže ten rozdíl byl opravdu markantní. Ale ty ryby tu jsou. Jsou tady rekordní ryby, jsou tady běžně ryby přes metr určitě. Máš takovou nějakou pěknou chycenou? Já tady mám největší 111 chycenou. 111. 111 tady mám já osobně největší, ale ty 60-ky, 70-ky, když se to trefí, tak se dá opravdu tady hezky zachytat. Takže taková message možná pro lidi, co to teďka sledujou, příští rok rozhodně je bejt rychlý na registraci. Určitě. A kdo si chce chytit na téhle nádherný vodě pěknou Štěku, tak určitě doporučuju. Ten závod má konec konců úžasnou atmosféru. Myslím, že tam teďka během našeho rozhovoru běžely nějaký záběry. Já jsem si to teda loni s kameramanem brutálně užil. Ten mi říkal, letos doufám, že to bude znova. Tak jsem říkal, bude, takže se moc těšíme. No a ještě si říkám možná nakonec, co všeobecně pořádání závodu, jaký to baví, jaký to má úskalí, vláčkařský závody. Ty blav, hele, pořádání, mě to baví. Já to dělám hlavně z toho důvodu, že mě to opravdu baví tohle to pořádat. Já mám dřívější zkušenosti, když jsem kamarádům pomáhal s různýma dětskýma závodama, plus jsem dělal ještě nějaký předváděčky pro různý firmy, jakoby. Mě to opravdu bavilo. A já jsem hledal něco, kde bych mohl. Pak jsem se seznámil s Bohoušem Gramanem, který je jakoby správce toho jezera. Slovo dalo slovo a vznikl z toho nápad prostě Pike Cup, že udělám Pike Cup. A chytlo se to, funguje to. Jako asi člověk na tím nesmí tolik přemýšlet a jít prostě do toho. Pak zjistí, že to je takových starostí okolo toho, že si to ani nedokáže představit. Ale teďka, jak už bude 4. ročník, tak já už jsem získal dobrý kontakty, dobrý dodavatele, takže už to jakoby v rámci možností jde samo. Zkušenosti určitě. Jo. Ale celkově závody, já jsem tohle z toho hlavně chtěl, protože mně se hrozně líbí třeba King of the Lake, dvakrát jsem se zúčastnil a hrozně se mi líbila od kluků ta organizace. A něco takového jsem tady postrádal jakoby v Čechách ze břehu.
Jo, jasně, dělají se tady jasně. Super závody z břehu, určitě v Čechách dělají super. Ale já jsem chtěl něco jako, když to řeknu, tak top prostě. A to si myslím, že Pike Cupem, neříkám, že to je ještě úplně podle mých představ, ale už se k tomu pomalinku a jistě jakoby blížím, aby to bylo opravdu na top úrovni ten závod. Hele, za mě byl už třetí ročník. Jsem rád, že jsem si jistý, že ten čtvrtý bude taky. Konec konců i samozřejmě díky mně. A tak to jasně, to bychom měli zmínit, že ty vlastně budeš mít v letošním roce na starosti kompletně média, sociální sítě a tyhle ty věci, že budeš obstarávat vlastně ty. A protože jsi stěžoval, že se nudíš. A možná si spolu na mikrofon pokecáme. Jo, to určitě. Budeme předávat ty úžasné ceny, co jsi nám tady popsal. Je ještě něco, co bys chtěl říct k pick-upu? Ale určitě bych chtěl poděkovat všem sponzorům, který se furt toho závodu účastní, což je třeba Lebede a Vanke, Suas Group, Vláčej.cz, Sokolovská rybářská, Spa Hotel Děvín. Těm sponzorů je opravdu hodně. Letos přibyli noví sponzoři, jako je Přívlač Vlašim, potom Sava Jagir, Maonu Bites. A já si myslím, že lidi se mají určitě i v letošním roce opravdu na co těšit. Jsem si tím naprosto jistý. Sledujte určitě sociální sítě Pike Cupu, sledujte sociální sítě Rybomány, myslím si, že na všech těchto kanálech se budete s přibývajícím, nebo jak se bude závod blížit, tak se určitě budete dozvídat bližší informace, no a samozřejmě během závodu primárně, myslím si, že a pokud to zvládnu, myslím, tak budete to informovaný o tom, jak se tady daří, co se chytá a minimálně, jak to dopadne. Takže jo, Vojto, moc díky za rozhovor. Já taky děkuju, že jsi přijel. Těším se, že příště tady bude do Kuteplex, protože já se musím přiznat, že mrznu. A jak se závod podaří? Děkuju. Určitě musíme takhle dopředu popřát, určitě štěstí všem závodníkům. Měj se hezky, Vojto. Ahoj. Ale čau.